zdraví pražské divadlo u hasičů, nejen tleskáním, ale tady i pán v první řadě, krásně, výkřiky, bravo, každý zopakujte to, ještě to bylo úžasné. Bravo! Počkejte, k tomu vy musíte tleskat, takhle to vypadá, hodně, ještě je ano. Vy dostanete odměnu. Dámy a pánové, vidíte, že dnes jsem v kravatě, čili nás čeká slavnostní tobogán, to dobře víte, ale hned v úvodu pro vás mám jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Ta špatná zpráva, a začnu tím, ať to mám z krku, říkal jsem si, musím vám to říct, protože přeci jenom tu kauzu jste sledovali, velmi jste psali, leželo vám to na srdci, tak vám musím říct, jak to dopadlo. Panu Jiřímu Pracnému zase utekla jeho veverka. Psala mi to Petra Černocká, čili oni mají teď v rodině bohužel takové smutné chvilky. Jirko, víme, že posloucháš, držíme ti palce, ať se tvoje veverka zrzečka, kterou sledujeme v tobogánu, zase vrátí. Ano, tleskáme ti, držíme ti palce. Je to strašná situace, já nespím už třetí den. A teď ta dobrá zpráva. Troufnu si využít té příležitosti, protože jindy jí živě nemůžu mít. Chtěl bych opravdu poděkovat vám všem, kteří jste mi poslali svůj hlas do TT. Já jsem se dostal ve svém věku mezi pana Šípa, Ebena a Krause a nominovali mě na osobnost zábavy. Já vám velmi děkuji vám všem. Budu pátý, to je jedno, možná čtvrtý, on je tam i Vláďa Kořen, ale tleskáte hezky, ale ještě je druhý kolo, tak můžete poslat hlas, děkuji vám. Proč to říkám? Protože ten dnešní slavnostní tobogán se bude týkat cen. Prestižních cen a já jsem rád, že tobogán má tu čest už po několikáté být takovou předzvěstí dnešního slavnostního večera. Dnes večer ve 20 hodin v Národním divadle budou opět udělovány prestižní ceny Thálie. My vás přicházíme pozvat a představit některé nominované a možná zjistit, jak to prožívají ten dnešní den. Ovšem, dovolte mi, abych pozval šarži nejvyšší, a to pozor, přímo v roce 25. narozenin Herecké asociace. Dámy a pánové, přichází prezident Herecké asociace, pan Jiří Hromada. Posaďte se u nás, tady je kafíčko, to je sice moje, ale pokud by si chtěl jako prezident, přenechám rád prezidentovi kávu. Já jsem skromný prezident. Je, takový ho vidím prvně.